Tak tohle jste absolutně neviděli. Takže ahoj. Dneska bych se k tomu, proč nemám rád školní jídelny. A že je těch důvodů vážně hodně. Všichni asi moc dobře známe, jak vypadá taková normální školní jídelna. A radši ani nebudu zmiňovat, že všichni moc dobře víme, jak to v takové normální školní jídelně chutná. Nevím teda jak u vás v jídelně, ale v té naší potěš pánbůh. Vlastně většinu toho času si připadám jako, že jsem spíš v jedné takové televizní soutěži, než ve školní jídelně. Co tam máme dál? Ne, tohle nedá. Jako, vážně, školní jídelny jsou dobrý asi tak jenom k jedné věci. Aby člověk zhubnul. Ne všechno jde zachránit. Ale ve školních jídelnách musí vařit přesně podle předem daných tabulek. Jako, já chápu, že ano, musí vařit tak, jak je dáno. Ale to přece neznamená, že to jídlo musí být úplně bez chuti nebo chutnat jako od Jirky babici. Přidám žampiony. No nemá žampiony. Ale jako, teď ne já. Hned jsem tam, jo? Dej to vařit za chvíli. Ale dobře, uznávám, jo, OK, uznávám. Občas to i v těch školních jídelnách celkem jde. Když se řídíte podle určitých pravidel, tak máte docela velkou šanci, že školní jídelny přežijete. Pravidlo první, nejeste polévku. Pravidlo druhé, dávejte pozor, co je druhý den. A třetí, nejdůležitější pravidlo, pokud si zapomeneš navolit, na dvojku je vždycky něco lepšího.